Zdravím všechny, moje jméno je Hendis, já vás vítám u dalšího dayvlogu. Dneska máme 9. září a už týden se drží to videjko, co je v mém batohu, v trendech. Nebo takhle, 6 dní to tam je v trendech. A ono to furt stoupá, lidi. Včera to bylo 39. v trendech. Dneska ráno to bylo 35. Sváně se pojďme podívat, kolik... Ono to má o 10 000 víc zhlédnutí, než to mělo před 5 hodinama. A je to 32. v trendech. Ty vogo. To je neskutečný to video. To je neskutečný to, co jste vy s tím provedli. Je tam 16 700 lajků. Jenom 1200 dislajků, jo. Sice je to hodně, ale v poměru s těma lajkama je to fakt málo. Je tam 191 000 zhlédnutí. A je to šílený. Fakt je to prostě šílený. Koukám tady na statistiky a 1300 zhlédnutí to má přibližně za hodinu. Což je šílený. To je fakt prostě šílený. Každopádně momentálně máme 7 minut po 5. odpolední. Což je docela pozdní čas na začátek dayvlogu, co se budeme namlouvat. Každopádně já jsem ještě dneska nenatočil souseda a to je sobota. Trojasková linie musí fungovat. Já celkově celý dnešek jsem se koukal úplně na všechny one man show. Prostě dostal jsem náladu, že se kouknu zpětně na všechny one man show. Tak jsem je všechny zhlídnul, i ty behind the scenes. Nic jsem neudělal dneska produktivního. Jo, prostě mám, tady mám zaplý Imagine Dragons, tady mám zaplý nějaký let's play. Mám si ještě uklidit pokoj, mám natočit souseda, mám se stříhat babičino video, který mělo vyjít včera. Takže prokrastinace je momentálně docela dost. Každopádně já se asi půjdu vykadit, půjdu uklidit pokoj, půjdu natočit souseda, ne. Uděláme to jinak. Půjdu se vykadit, pak natočím souseda, mezi tím, co se to bude renderovat, si uklidím pokoj. A mezi tím, co se bude uploadovat soused, tak zrenderu babičino video. Mezi tím, teda zrenderu z editu babičino video, mezi tím, co se bude renderovat babičino video, udělám miniaturu. Mezi tím, co se dorendruje babičino video, začnu na ně dělat miniaturu, nebo ne, začnu upload... No vy víte prostě, jak to myslím. Hlavní věc je ta, že se jdu teďka vysrat. Lidi, já jsem si až teď uvědomil, jak moc obří kripl jsem. Jo, je 17:45. Dneska, tady mám ten to-do list udělaný, že jo, a mám tady napsaný, že dneska musím natočit souseda, blindboxy, woodbox a nějaký ty videjka z Nintendo. Je 17:45 večer, já mám debilní vlasy, takže musím ještě do sprchy, abych nevypadal jako umaštěný kripl. Takže začnu točit, dejme tomu, ve 3:15, jo, protože ještě mezi tím možná budu prokrastinovat dál. Mám tady bordel, tamhle bordel, tamhle. Všude bordel jak svině. A... Nevím, co s tím mám jakoby dál dělat, no. Prostě mám tady všude strašný bordel. A to jsem si řekl, kdo ví, co všechno budu dneska dělat. Hele, vidím jenom jedno řešení. S bohem. OK. Číru mám hotový, pokoj mám taky relativně uklizený, teďka mám přesně 18 minut na to natočit souseda. Tak snad se podaří, jo, takže mám to tady rozžavený. Jdeme na to, bude to fakt rychlovka. Super věc je, že už renderuju video, sice je 8 hodin, video bude vyrenderovaný za 21 minut. Budu muset ještě udělat miniaturu a uploadnout, takže bude online nejdřív tak o 8:30, nejdřív, jo. To bych musel vytasit notebook a udělat miniaturu na něm, což není vůbec špatný, to není vůbec špatný nápad. Každopádně den, se jenom přeostřím trochu, den je kompletně v řiti, protože blindboxy ani woodbox nestihnu, jelikož přišla návštěva a sice jako nemusím se jí věnovat, protože jsou to rodiče mýho kámoše, jo, takže přišli za rodičema prostě pokecat, jo, ale nechci tady tvrdnout, jo, takže asi jdu za nima ven někam, prostě jdu něco dělat. A dneska teda blindboxy nepřipadají v úvahu, woodbox nepřipadá v úvahu. Tak aspoň teda chci zeditovat rovnou nějaký videjka, který prostě mám už připravený. Takže si vezmu noťas asi ven a půjdu ho normálně a jednoduše trošku prohřát tím, že budu editovat přímo tam a budu si prostě povídat s těma všema tam prostě. No to je jedno, zamotávám se do toho, zamotávám vás do toho zbytečně. Prostě vám to řeknu takhle. Dneska den totálně v prdeli, prokrastinoval jsem jak svině, dneska jsem vstával ve 12:45, do 5 jsem
staral na všechno, čuměl jsem na one man show, brácho, a teďka nestíhám, jo, takže zítra mě čekají blind boxy. A když se podívám na ten to-do list, který ani nevím, kde mám, jo, mám ho tady, tak zítra musím koupit Elgato, natočit woodbox a blind boxy, který teda měly být dneska, potom zajistit účast na akci Game On, což je největší videoherní výstava tohle z toho, ne roku, prostě největší videoherní výstava jako historie, baby. No a potom tady mám spoustu dalších věcí, jako dodělat song, napsat spoustu dalším lidem a je to fakt strašně moc, navíc tady mám samý bordel, jak svině, sračky všude. Takže dneska je fakt prostě nejtragičtější den tohohle z toho měsíce a to teprve začalo, jo, takže to je v pohodě. Ale fakt takovýhle den už jsem neměl několik, možná i měsíců, jo, týdnu určitě. No to je jedno. Jdu udělat miniaturu, abych trochu zabil čas. Za 19 minut, nebo takhle, 19 minut tady ještě musím trčet a pak jdu ven. Lidi, je 1:45. Mně přeskakuje hlas, nevím proč. Je 1:45 ráno. Už je vlastně dneska neděle 10. takže to tady ukončím. Doteďka jsem streamoval, editoval, prostě jsem makal. Takže se mějte krásně. Uvidíme se zítra a zatím čau.